Takže, dneska vedro jak prase, nevím kolik je, ale přes 30 je, aspoň 33 Kristovi. Takže dneska to vidím na lemíždí chůzi, že nikam se nepůjde. Skončil jsem tady u nějakého jezera vedle Rýna, Rýn je tamtím směrem. Šel jsem po celé hrázi, úplně spocený. Prostě s takovým vedrák se nedá chodit, takže dneska si dám velký break tady u toho jezírka, našel jsem nějaké skvělé místečko. Takže tady to dneska zabalím, dokáž to vedro neopadne a dáme si asi večerní chůzi. Vypadá to tu dobře. Jo. Paráda. Rybičky, jo. Jak v akvárku. Tak, zpět ke včerejšku, nebo začneme pospátku od dnešního rána. Tak co, jsem se probudil v Kelnu, nic moc jsem nespal, protože jsem se vrátil vlastně ze Štrasburku asi tak o půl třetí ráno a přespal jsem v Kolnu, tam v blízkosti přístavu, no přespal, když jsem tak odpočíval. A co jsem našel v Kolnu, to bylo v parku Rýna, tak bylo pivko, 12, dám si ho vychladit. Je to francouzské asi pivo, tak si ho dáme. Premium, 5,5 V, pivečko. Dál, jak jsem odcházel večer, no večer nad ránem ze Štrasburku, tak jsem objevil podél cesty u nějaké lampy Café Expresso. Je, to jsem si dal ráno, poprvé jsem měl ráno kafe. Espresso Arabica, kafe Fresh Milk, kafe Latte Mojito, Mojito, výborně. Dál, co tam u toho bylo, The Red Bull, Red Edition, taky dám vychladit. Dál, co tam bylo, hrozny, tak ty už jsem půlku snědl a zbytek jsem narobal vlastně dovnitřku. Do toho kafeho a byly to tady tyhle hrozny. Bylo to půl kila nedočené, jo. Takže máme ovoce. Co dál tam bylo? Jo, dál tam bylo takové nějaké oříšky, nebo co to je, nevím jak se to jmenuje, musím si to potom přeložit. Jo. Vypadá to takhle nějak. Jo, vážilo to půl kila, bylo to pootevřené, myslím, že to jenom jenom načal, nic s tím víc neudělal. Jo, jsem se rozhodoval, jestli to vzít sebou nebo ne, protože půl kila docela hodně. Jo. A co jsem objevil právě v tom, co to obsahuje, kde si, co si. Tak 100 gramů těchto hajzlů zelených obsahuje normálně, 100 gramů obsahuje 32 gramů proteinu. Tak jsem říkal, skrz ty proteiny to vezmu. Ale největší problém je, jak se do toho dostat, jo. Můžete to rozlousknout v prstách, ale lepší je to zubech. Jo. Ale teď se mi to nepovedlo, ale to nevadí. Zkusíme další. No, zkusíme jiný. Protože to je taky umění rozlousknout, nebo se vám to rozdrtí, no. Zkusíme teď. Jo. Cvak. Ten to šel pěkně. Takže ve vnitřku se nachází taková zelená hajzlovina. Nevím, co to je, musím si to přeložit. Jo? Dále, vidíte, super. Je to dobrý, ale těžko se to otvírá. Super. A co dál? Jo. Dál, než jsem došel do Štrasburku, tak asi 8 km před Štrasburkem jsem potkal nějak 4 lidi, dělali si barbecue, takovou grilovačku a pozvali mě ke stolu. Takže dostal jsem prostě zase luxusní jídlo po dlouhé době. Byli v tom párky, kde si, co si. Kafe jsem měl, pivo s limonádou dvakrát. Co tam bylo? Nějaký páreček grilovaný, síreček. Jo, pak mě dali vlastně na cestu bagety. Mám už dvě, jednu jsem ráno zpracoval
Pak je tady, dostal jsem sýr francouzský, měli to zase Němci. Němci a měli sebou dívky z Taiwanu dvě. Byli si povyrazit, takže sýr je tady, je luxusní. Včera jsem taky ochutnal takový měkounký. Luxus. A dál, co jsem dostal sebou. Takže dostal jsem i krevety. Takže ty teďkom pojím, než půjdu do se okoupat a osvěžit. Už jsem se teďko trošku osvěžil, ale první se musí pojest. Takže tak. To je tak asi všechno, co jsem včera dostal. Takovej zajímavý den zase Mikuláš byl. Toť vše. Jináč Štrasburg, pěkné město, byl jsem tam v noci, super. Katedrála, poklona, hromada lidí, jak to obvykle, ale doporučuju.